Bože, pospěš mi na pomoc.
Bratři, nic se nedivte, že svět vás nenávidí. My víme, že jsme přešli ze smrti do života, a proto milujeme bratry. Kdo nemiluje, zůstává ve smrti. Každý, kdo nenávidí svého bratra, je vrah. Z toho jsme poznali lásku, že Kristus za nás položil svůj život. Také my jsme povinni položit život za své bratry. Milí oče arcibiskupe, milí oče biskupe, milí spolubratři, drazí bohoslovci, milé sestry, milí bratři. O slavnosti svatého Václava, jemuž je zasvěcena tato katedrála, jsme slyšeli v těchto nešporách jako krátké čtení několik veršů z prvního listu svatého Jana. Jak se tato slova dotýkají svatého Václava a jeho odkazu? Nepochybně velmi silně, ale dotýkají se také nás, našeho křesťanského života. Hned ta první věta je velmi důležitá. Nedivte se, že svět vás nenávidí. Může být užitečné tuto větu si trochu převést do srozumitelné řeči. Svět může mít v Písmu svatém i v jedné knize, třeba v Evangeliu svatého Jana, dva různé významy. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. To je svět lidí, který vykoupil Syn Boží. Ale je zde také pojem svět, který představuje něco v protikladu proti tomu, co chce Bůh. Pán Ježíš říká svým učeníkům, vy nejste ze světa, také ani já nejsem ze světa. Tento svět tedy jsou ti, kteří se dívají jen na tento pozemský svět, nebo kteří se řídí jen svými zájmy, kteří nevidí dál než svůj vlastní prospěch i třeba na úkor druhých. Také to sloveso nenávidět má v mluvě Písma svatého trošku širší škálu významu. Může označovat i nezájem o něco nebo nepreferování určité věci nebo nemít něco rád, ale samozřejmě i nenávidět. A tak bychom mohli říct pro sebe, když si převedeme tuto větu z dnešního krátkého čtení, ti, kteří hledí jen na tento svět, kteří žijí jenom pro sebe, kteří nemají hlubší zájmy, ti vás nemají rádi, ti by vás nejraději neviděli, těm vadíte. A to platilo v době svatého Václava,
který se rozhodl následovat Krista. A to vadilo těm, kteří měli pozemské zájmy, i když třeba to nebyli úplně ateisté. A tím spíše dnes můžeme zaznamenávat to, že nás někteří lidé nemají rádi, nebo nejraději by nás neviděli, když třeba jeden představitel umělecké sféry hovoří o katolické církvi jako o římské sektě. Ale to všechno by nám nemělo vadit, nedivte se. Ale může to platit jen tehdy, když žijeme láskou. Jak to zaznělo také v tom krátkém čtení. A ne jakoukoliv. Tou pravou láskou, láskou Boží. Z toho jsme poznali lásku, že Kristus za nás položil život. Hned v následující kapitole prvního listu svatého Jana je dvakrát ta známá věta: Bůh je láska. V tom spočívá láska. Ne, že my jsme si zamilovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svého syna jako smírnou oběť za naše hříchy. A tak jestliže žijeme touto láskou, pak se nemůžeme, nesmíme divit, že nás někdo nemá rád, že by nás třeba nejraději neviděl, nebo že nás dokonce nenávidí. A v tom nám může být příkladem i nebeským pomocníkem svatý Václav. Ano, ta žít touto láskou znamená žít pro druhé. V závěru toho dnešního krátkého čtení jsme slyšeli, také my jsme povinni položit život za své bratry. To nemusí znamenat, že skončíme svůj život zanedlouho takovým způsobem jako svatý Václav. Ale znamená to, že žijeme pro druhé, že ta láska, kterou přijímáme od Boha, kterou nás Bůh miluje, je v našem životě účinná. A víme, že to není ztráta, když se takto namáháme, když se takto rozdáváme. Jak jsme to slyšeli v evangeliu dnešní slavnosti, kdo svůj život pro mne ztratí, nalezne ho. Kéž příklad svatého Václava je v nás živý, abychom dovedli stále věrněji Krista následovat a žít z lásky k němu i k bližním.
Bůh je náš Otec a ví, co potřebujeme. Spojme tedy své modlitby s prosbami našich svatých patronů. Svěřme mu potřeby naší země i celého světa a volejme s důvěrou. Bože, vyslyš prosby svého lidu. Bože, vyslyš prosby svého lidu. Bože, vysvoboď celý svět z rozbrojů a zmatku a dej naší zemi hojnost svého požehnání. Bože, vyslyš prosby svého lidu. Posiluj všechny hlasatele evangelia a nedopusť, aby jejich práce zůstala bez užitku. Bože, vyslyš prosby svého lidu. Celé dni na všechny, kdo ti před lidmi vydávají svědectví, buď s nimi a jednou je přijmi do společnosti svých svatých v nebi. Bože, vyslyš prosby svého lidu. Dej všem trpícím a utiskovaným trpělivost a naději a upevni v nich ducha věrnosti a oddanosti. Bože, vyslyš prosby svého lidu. Pamatuj na ty, kdo bojovali a položili život za naši svobodu a dej jim slávu života věčného. Bože, vyslyš prosby svého lidu. Modleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé. Buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Všemohoucí věčný Bože, dej, ať po vzoru svatého mučedníka Václava žijeme moudře a spravedlivě. Ať statečně usilujeme o to, co slouží k nastolení Tvého pokoje, a přemáháme zlo dobrem. Skrze Tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť On s Tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Pán s vámi, Bůh radost a sláva všech svatých, ať je vždycky i vaší radostí a ať vám žehná. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista a sloužili bratřím. Ať vás na přímluvu svatého Václava vysvobodí ze všeho zlého. Ať vám otevře své věčné království, ať se ve společnosti svatých stane i vaší slávou. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec i Syn
i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.